Ty vole, Volkout, ale na hovno Volkout. Polák, Vojtěch Čestný. Fléry šli postupně, OK. Hráč do SBCčka se hodí, buďme za to rádi, kámo. Buďme za to rádi, spokojenost, aspoň nějaká. Tři vzácní hráči 80+, pojď na to. Ty vole. Proč zrovna Goleman? No, Mendy, dobře, děkuju. Hej, ze všech hráčů, kdyby tam byl třeba, mě stačila 84 Renato Sanchez. A ještě to neobchodovatelné, OK, máme Golmana, dobře. Máme Golmana, borci, nebo do SBCčka se hodí, jedno z toho. Buďme za to rádi, do SBCčka se hodí, Golman. Je to win, aspoň máme 87, že jo. Takže teď dáme 85+, jo. 85+. Zase jenom borci. Roberto Firmino. Volko Casemiro. OK. Buďme rádi za to, do SBCčka se hodí a není to golman, jo? Ikon SBCčko jsme zvládli, jdeme otevřít ty peky a jdeme na ikon ruletu, OK? Jo, to je opakovatelné dokonce, co kdybychom prodali Maradonu a udělali jich třeba, nakolik vyjde to SBCčko, borci, když je od nuly? Když jsme prodali Maradonu, udělali jsme třeba 4 ty SBCčka. Hej, nebudu to dělat, kámo, nebudu to riskovat. 4 ikony incoming, ty vole, hej, vem si, že bychom dělali ruletu ze 4 ikon normálně. To byl mega, teď rozkočíme, že Brazílie, tam prostě 4 Brazilci. Roberto Carlos, Ronaldo, Pelé a Ronaldinho. Ti padne prostě, jak tu ikonu uděláš prostě z těch Brazilců, jak zaklikneš. Co byt? Ne, nejsledovanější video na českém YouTube reálně, z Fifi. Ruleta právě začíná, jo? Počkej, posloucháme, všichni pozorně poslouchejte. Však se nic nestalo. Teď. Už tam je, borci, už tam je, pojďme si ho vyzvednout. Hudba hraje, hoši, podle hudby poznáte, kdo tam je. Jsem zvědavý, co tam je, kámo, ať je tam prosím něco hratelného, dobrého, ty vole. Přihrávka do běhu, že? Já dáme si tady ikonu, hej, zase přijde na řadu moje abeceda, ty vole, to je pokaždé. Zapneme náš úžasný, kámo, ruletník. Ty vole, to dělá i zvuky normálně. Na pána. OK, Kamerun. Pojďme, takže jdeme na to. ABCDFGH, JK. Tady, Kamerun. Kamerun, borci. Bude to zase na poprvé. OK, Kamerun. Boom. Nic. Dobře, může být, kámo, může být. Kamerun nic. Otočte to. Točáme. Točky, kámo, točky už jedu. Jaký krásný zvuk, jak to cvaká, ty vole. Hej, Itálie, nechcu Inzaghi, obráško. Nechcu. Já chcu Krajfa, kámo, já chcu Krajfa. Pojďme, Itálie, nic, OK, Ukrajina, tyjo, Ševčenka taky nechci, bráško, jo, tady až, dobré, borci, dobré, nesmí se do toho zamotat, vy mě potom úplně zhejdíte vždycky, dobré, Ukrajina, nic, výborně, Argentina, jo, ne, počkej, ale tam už nemůže být, kámo, tam už nemůže být ten Maradona, protože by nám to dal do duplikátu, že jo, takže tady nikdo nebude. Tam mohl být Crespo vlastně, ještě Crespo tam mohl být, jo, Crespo a ještě nějaký Argentinčan, jo a Veron je ještě ikona. A Rikvel, ano. Česká republika, Péťa Čech nebo Nedvěd, jo, hej, jako, mám rád české borce z Borcová, kámo, ale úplně nechci ani jedno z těchto dvou. Dobré, OK. Španělsko, boom. Nikdo! OK, super, Španělsko nikdo. Nevěda nevytočíš, teď ho vyšetřují. To je pravda, tyvo, to je pravda. Švédsko ne, kámo, Švédsko taky ne. Až, Švédsko taky ne. Švédsko. Boom. Ano, nic, super. Švédsko nic, super. Maďarsko, hej, jako Maďarsko, jako hoší, Maďáry, OK, Maďarsko, pojďme. Puškáš, baby puškáš, bum, puškáš, ano, vole, ano, mě se poštěstilo konečně, puškáš doma, nazdar, hoši, big V, velké kule ve vajcách, ty vole, nazdar. Puškáš, Ferenc! No nazdar, jo! Ikonka konečně, ty vole! Ano,
Ano, Vamohoši, ty vole, hej, já jsem čekal, že tam bude fakt, ty vole, Nakata, nebo Inzaghi, nebo něco takové, vy jste mě to tam úplně hnali do mě v tom chatu, ty vole, hej, Puškáš, neuvěřitelné, tyjo, neuvěřitelné, 1 200 000, tak a teď jdeme na další 4 ikony, hej, reálně, teď mám docela jakože náladičku na další 4 ikony, popravdě po tomto. Takový podprůměrný Smallvin, hej ty vole, však tam už moc hráčů jako není lepších, že jo? Máš Krajfa, Eusebia, Pelé, Maradona, Ronaldo. Je tam ještě někdo, u těch baby verzí jako jich moc není. Má kouty jako ty a má stejné háro, ty vole. Hej, Ferenc Puškáš, ty vole, nádhera. Ještě Zidane tam je, a kámo, tak s Puškášem, tak to jsem nadšený, borci. To jsem nadšený, fakt jsem nadšený, ty vole. A mám ho hrát v tomto týmu, ty vole. Je dobrý, ale má Freestar Weak Food, jako má, to je jedno. Hilo, Warcraty, hej, pěkná karta, to je pěkná kartička, tyjo. To je pěkná kartička, akorát hoši. Teď toť otázku, ale já si toho Maradonu prodám. Jo, já ho budu hrát určitě, borci, já budu hrát určitě, ale přemýšlím, jestli prodat ten tým kompletně, protože mě se s ním nehraje úplně dobře, ta obrana, prostě podívejte na tu obranu, to úplně nechceš hrát. Hoši, slyšíte mě? Ta webka se kousla. Hoši, asi to prodáme, prodej týmu tu dlouho nebyl, přesně, prodej týmu tady už nebyl 2 týdny, cože přes limit, ty vole, měníme týmy po týdnu, teď máme Puškáše, hej, já bych to Maradonu dal pryč a prostě za 1 700 000 Kč nebo za 1 600 000 Kč máš prostě skvělý tým podle mě okolo, jako teoreticky šlo by to místo Fekira hrát prostě Puškáše s Maradonou, že jo, jako takto, akorát změní pozice a asi za vodou celkem, že jo. Jako takto a nemusíš nic řešit, jo. A in-game potom hraješ na 2 hroty, Maradona Puškáš, nazdar, kámo. Směješ se a říkáš jenom dobrý den, že jo. Ale já si to Maradona nechci hrát, protože jako jo, ten Maradona je dobrý, že jo. Jako ten Maradona je dobrý. 132 zápasů, 111 gólů, 43 asistencí. Ale ty vole, nevím, jestli mě v něm 1 700 000 Kč. Fekir zahraje možná líp než ten Diego. Hej, jako tak to by to šlo, že jo, ale já chci asi změnu týmu, protože já jsem se s tímto týmem nedostal ani do víkendovky, že jo teď. Hej, kámo, a to je bomba, že padl Puškáš, kámo, tak to je bomba, to je vínak kokos, ty vole. Hoši, a stavba toho, počkej. Kdyby se to prodalo, Casemiro jde za kolik? Casemiro jde za pade, Koruna dejme tomu, že jde za 30, ok, to máš 80, Maradona jde, dejme tomu 1 800 000, z toho je daň, 1 700 000, dej mi 1 800 000 máš z toho, ok, 1 800 000 a nic víc na prodej tu nemám, že?